prvních 10-15 minut to byl takový boj, tady to hřiště je takový uší opticky a byl to takový boj, zdálo se mi, že Jablonec byl prvních takových 10-12 minut takový pohyblivější, živější. My jsme se moc dopředu nedostali, jsme postráceli míče, pak si myslím, že jsme hráli výborně, že s tou korunoval ten gól, který jsme dali a myslím si, že v momentě, kdy jsme hráli asi nejlíp v tom zápase a kdy jsme neproměnili asi dvě šance a hráli jsme výborně, tak jsme vinou nějaký nekoncentrovanosti tam na naší pravý straně nezachytili protiútok a udělali jsme zvětšenou standardku a Jablonec jsme dostali do hry, který najednou ožil a naštěstí se nám pak podařilo dát ze standardky gól na 2-1 celkově. Já si myslím, že to bylo i zajímavé utkání, že naštěstí padl brzo gól, že to nebylo třeba dlouho 0-0, že samozřejmě v tom finále v takovémhle zápase ten první gól strašně moc napoví a já si myslím, že je dobře, že ten gól padl brzo, že to byl relativně zajímavý zápas, takže já jsem rád, že jsme to zvládli, protože to očekávání nebo ta představa, jsme věděli, jak na to Slávy dlouho čeká fanoušci, nejenom který to byl na stadionu, ale u obrazovku. Bylo zbytečný, že jsme si to vedení nepohlídali díl, že po standardce jsme dostali hodně lacený gól a naštěstí pak se nám zase ze standardky povedlo gól střelit, takže to je důležité. Tak bylo to pro mě samozřejmě takový složitější v tom, že samozřejmě po tom zápase vidět kluky, prostě jak jsou smutný, tak samozřejmě to není příjemný pohled, ale takhle to prostě dopadlo, já jsem za to šťastný a teďko na Jablonci přeju, aby skončil třetí v lize a ty poháry si zahrál. No.